Dobré ránko všichni, tady Anene a já zdravím opět z Londýna, kde jsem už skoro nebo možná 4 týdny, teď přesně nevím, ale je tu neděle, já vyrážím opět do centra na mši svatou a poznávat okolí. Tak jsem v metru, čekám tady docela celkem dlouho a pořád se to s námi nehne, nevím co se děje. Ale snad se dostanu do toho centra a snad tady nebudu moc dlouho. Místo 10 minut jsem byla v metru hodinu, ale teď jsem konečně venku na Oxford Street a vidíte kam jdu. Zase změna, myslela jsem si, že půjdu rodičům a sourozencům a kamarádům koupit dárečky, ale je neděle, všechno je až od 12, ne všechno, ne, většina je až od 12, rychle jdu přes cestu. Jo, jinak za mnou vidíte Mabel Arch. No, tak mám čas, tak jsem si řekla, že si zajdu ještě do Hyde Parku, protože jsem tam byla, ale ne pořádně, tak to tam jdu prozkoumat. Tak jsem v Hyde Parku, za mnou můžete vidět nějakou, dejme tomu, arénu na British Summer Time, a kde probíhají různé koncerty. No, ale divím se, že ta tráva teda tady žádná sláva, skoro žádná tady není. Už to není takové, jak to bývalo. Na druhou stranu vidíte to za mnou. To je tak úžasný pocit být tady, prostě v Londýně, v parku. Já nevím, jestli se tady toho někdy nabažím, jestli mi to bude stačit. Za 2 dny jedu domů. Byla jsem nakupovat a zase mi to sebralo 3 hodiny. A mě už to tak nebaví. Ale koupila jsem dárečky rodině, takže to za to stálo. A teďka si dodat něco na jídlo, protože mám fakt hlad. A buď. Tak, teď jdu po nějakém pochybném souhu. Square či co. Ale jdu do kostelíčka, do St. Patrick's Catholic Church. Jo, tak jdu na mši svatou teďka. Tak se asi ozvu potom. Byla jsem na mši svaté, která byla opravdu nádherná. I skrz to, že při ní zpívala nějaká operní zpěvkyně. Tak to byl zážitek, krom toho, že mši svatá sama o sobě, chápete. A teďka teda vůbec nevím, co mám dělat. Já jsem ještě pořád nebyla u toho Buckinghamského paláce, ale chce se mi tam, je to důležité. Já fakt nevím, tak uvidím. Ještě jsem byla v Tigeru, abych něco dokoupila. A to vám ukážu asi dneska večer. Doma musím být 8 hodin, protože dělám babysitting. Rodiče chtějí někam vypadnout. Takže musím být doma. A teďka jdu asi na metro, nevím kde. Prostě ho snad někde potkám. A někam ještě vyrazím. Už jsem v Green Parku. Je úplně super, kolik je tady mladých lidí a turistů, což je asi normální. Já se tady jdu na chvíli někde sednout a prostě pohodka. Užívat si tu atmosféru tady, dokud můžu. Jo, k tomu Buckinghamskému paláci nakonec asi půjdu. Tož tak. Tam je asi Buckinghamský palác. Něco vidím. Víte co? Ta holka, co sedí nalevo ode mě a je tam s tím klukem, vypadá úplně jako youtuberka Liza Koši, nebo jak se to čte. Ale úplně, jo, jo, hlavně nenápadně. Ale nevím to jistě. A když by něco řekla, bych hnedka viděla podle hlasu. Třeba je to ona. Tady schválně ještě chvíli budu. Už nemám ani hodinu času, jedu domů.